Nazdar lidi, tady Nakaši a vítejte u dalšího dílu z... pozor, škola trolení. Ano, mám pro vás další díl školy trolení. Tak a protože natáčím teďko docela hodně brzo ráno, abych to všechno stihnul, tak se omlouvám za svůj rozespalej hlas, který bude znít dneska asi nějak takhle. ne, dobře. Tak, ukážeme si, o co v podstatě jde. Dneska vám ukážu takový trik, ale budete bohužel k němu potřebovat kreativ, nebo spíš možnost udělat nějaký příkaz. Ale ten výsledek stojí za to. Takže, stačí napsat tenhle ten jednoduchý příkaz. Tak. A dalo vám to sem na zem TNTčko. A v čem je to TNTčko speciální? No, pokud jste hráli nějakou z těch hodně starých verzí Minecraftu, tak víte, že když se do TNTčka praštil rukou, tak se odpálil. Dneska už to bohužel takhle nefunguje, dneska ho musíte zapálit nebo k němu navést redstone. Ale tohleto TNTčko tak pořád funguje. Takže já když do něj takhle jednoduše praštím rukou, tak a je to. No a pokud máte nějaký kamarády, který tohle z toho určitě absolutně nebudou tušit, tak je můžete pěkně vytrolit. Bohužel, jak jsem říkal, k tomu potřebujete přístup do kreativu, ale myslím, že výsledek za to stojí. Takže pokud hrajete na nějakém serveru, kde je tohle z toho možný, tak určitě to zkuste, stojí to za to. A akorát si potom dobře rozmyslete, jestli ten kamarád na vás nebude naštvaný, že jste mu zbořili jeho milovaný baráček nebo něco takového. Takže tak. Prostě. Tak. No a to bude pro dnešní díl ze školy trolení všechno. Ohledně téhle série, tak mám teď ještě vymyšlený jeden nápad, který budu točit asi někdy trošku díl. A možná, že bychom tu sérii mohli tak jako trošku oživit. Ne v tom smyslu, že by vycházely videa úplně pravidelně, ale kdyby mě sem tam něco napadlo, nebo když bych něco viděl někde a zdálo se mi, že se to dá dobře využít, tak bych vám to prostě natočil jako další díl z této série. Což v podstatě dělám i teďko. Tak jo, takže se mějte pěkně a ahoj. Cause the chicken was free to come and go. And if a chicken is free, it'll find its way home most nights. I want a free-range chicken.